Ahoj a vítejte po dlouhé době u pondělního vysílání Hrej TV. Čau. Tak, zdravíme vás z nového studia, s novou technikou a s jednou pěkně starou hrou. To je pravda. Jsem se takový trošičku nervózní. Já taky, zejména protože tamhle u stream statutu vidím bad, což je něco, s čím jsme tady vůbec jako nepočítali. Vy jste možná nepočítali s tím, že za námi uvidíte tohleto prázdné bílé místo, ale... V tuhle chvíli redakce ještě pořád tak jako ve vývoji, ve vývinu. My samozřejmě řešíme celou řadu věcí, jak to tady vyzdobit, jak to tady udělat. Nicméně technicky v podstatě na streamování už jsme připravení, ready, na to tady všechno je. Možná slyšíte upgrade ve zvuku, to je docela důležitý zmínit. Možná taky ne, možná to zjistíme. To se uvidí. Možná byste byli zvědaví, jak to vypadá tady takhle všude okolo. Ale to taky nezjistíte teď, protože to tady vypadá tak nějak prazvláštně. Happy Pork říká, ale... palec hore za zvuk, takhle vedou, to zní fakt dobře. Tak to máme radost. Víš, z čeho mám já největší radost, Davide? Že to funguje, to je jako dobře, ale já mám největší radost z toho, že je 17:30, jako v podstatě je 17:30, ale prostě je 17:30, venku je světlo, my vidíme ven, jo, což je úplně neuvěřitelné. A tady je normální, prostě krásný záběr z webkamery, která prostě jako nemá žádný problém. Takže skvělý. I s obrazem se bude ještě něco dít, nedra během tohle vysílání, není to úplně finální stav, ale... To si nechme až na potom. Máme pár nějakých jakoby, variant. Řešili jsme, jestli místo webkamery nebudeme používat normální kameru. Pak je tady ve hře ještě nějaká jako 4K webka. Nechte se překvapit, ale doufáme, že vlastně všechny tyhle ty věci přispějou k tomu, že ten obsah, který prostě na hře bude vznikat, tak bude čím dál lepší. Vy to nevidíte, ale tamhle takhle jako před náma, jo, tak tam už je zaparkovaný castingový couch a taky jsou u něj dvě křesla a tam se taky budou dít věci. Je to super. Tak. Pojďme se věnovat tomu, co ty vidíš na svém levém monitoru. Tak. Já za chvíli vidím tady pravo. V chatu už padají věci jako teď to Sekiro a tak dále. Jednak ne. Já mám strašnou jako... Jak bych to řekl, cítím se strašně špatně, že ještě nevyšla recenze na Sekiro, vyjde zítra, fakt se jako omlouváme, já jsem dneska ráno přišel s takovou ideou, že ji tady prostě dneska stihnu napsat, ale jen co jsem přišel, tak jsem se chopil šroubováku, postavil jsem tenhle ten stůl, na kterém teďka vysíláme, pak jsme tady s Davidem ještě řešili spousta technických záležitostí, takže tohle to všechno nám prostě házelo dost v těch uplynulých dvou týdnech, kdy jsme se společně neviděli, vidle do všeho, co jsme chtěli dělat. Ale s tím už je snad teďka konec. Teď mám spíš pocit, že věci, které nám chyběly, nám teď ještě jako přebejvají, protože bychom naopak potřebovali nějaký dát pryč. Ale abychom vám řekli, proč jsme si vybrali ten For Honor, je to jednoduchý důvod. Dneska je apríl, běží aprílový event For Honor se šílenýma králíkama a nám to přišlo tak jako hezky případný udělat první takový testovací vysílání se hrou, která jako od který už možná spousta z vás vůbec nic nečeká, protože přece jenom For Honor už je tady s námi nějaký dva roky. Na druhou stranu jsme se o ní teď docela rozbavili poslední. Přesně, Kuba Štěpánek jí dost hraje, David přemýšlel, že do ní naskočí, pak jsme tady společně prošli tutoriál a on řekl, že do ní asi nenaskočí. To je tak, když vám tutoriál přijde moc složitý, tak prostě přehodnotíte své priority. A... Zároveň prostě jako šílen králíci jsou super. Já jsem si strašně užil ten jejich poslední crossover s Máriem, ale když jsem dneska viděl obrázek toho, že se objevili ve For Honor, tak jsem si napřed myslel, že je to skutečně jenom aprílový žert. Pak se ukázalo, že to je skutečnost. Myslím si, že nás asi můžeš přepnout do hry, když tady teďka probíhá nějaký kontaktování serverů. Halo, jste tam?
Ne, dobře, klidně nás tam přepnout můžu, abyste viděli i něco, co jste vlastně 2 roky dost možná neviděli. Na druhou stranu ta hra byla před 2 měsíci v plusku, to znamená, že spousta z vás ji dost možná má, pokud chcete ten event, který my tady ukážeme zahrát, tak máte čas. Nevím, asi do půlnoci ne, tam to bude spíš... Je to do 6 do rána, myslím, co jsem se koukal, takže ještě... to do půlnoci času na východě Spojených států. Tak. Ale my se jdeme podívat, jak to vypadá tady. Tak, denní rozkazy, já nevím, já chci prostě asi... Ne, ty chceš prostě hrát, že jo? Já chci rychlou hru a co s tím můžu, to mě nezajímá. Rychlý zápas, nadvláda, což je asi to, co chceme, protože tam bude těch králíků přehršel. Je to jako strašně vtipný, jo, protože já jsem For Honor hrál skutečně před 2 lety, tenkrát jsem si to koupil kvůli hezkému steelbooku, i když jako zas tak moc jsem do toho netoužil naskočit. A seznal jsem, že vlastně jako... V tom nejsem tak dobrý, jak bych si přál a velice rychle jsem to opustil. A teďka vlastně chvíli předtím, než jsme začali vysílat, tak jsme tady prošli ten tutoriál. Trochu dal jsem pěkně, ale dal jsem jako, pěkně. Ano, dal jsem jim pěkně, ale na druhou stranu i tak jako bylo vidět, že to bude asi chtít ještě nějaký čas, než bych se v tom stal skutečným profesionálem. Na druhou stranu už víš, že tuto tu postavu ne. Vykonavatele nechceme. Vezmeme si prosím tě asi Kenseye. Se kterým jsme prošli vlastně ten tutoriál a u kterého už tak nějak asi víme, co můžeme čekat. Mimochodem jako čeština opět nejlepší. Je tak. Pravda, že Táďovo co týden dal může dostat nový formát, jako kdo nám tento týden dal, nebo komu jsme tento týden dali, ale ne, tento gauč bude ve všichni. Jenom pro Zdeňka. Jenom pro Zdeňka, ano. A teď jsem kopnul do kamery, což je něco, co jsem si myslel, že se tady vůbec nemůže stát. Přesně, kamera už není závislá na stole, takže i kdybychom tady se řechtali a stůl padal, kamera by měla stát, ale samozřejmě... Mně už se to povedlo předtím taky, já už jsem jako poučený a ty nohy držím tak pod soukou. My tady totiž teď máme jako nezvykle moc prostoru pro sebe. Takže budeme mít tendenci se roztahovat. A přesně, no, takže uvidíme. Jinak takový jako... Jako my třeba můžeme jít úplně v klidu dozadu, že já můžu jít až sem prostě úplně a jsem úplně v cajku. Já bych zase jako to moc nedělal, protože když jsme nahrávali ty zkušební nahrávky, tak bylo hrozně slyšet to jako vrzání těch kožených křesel. Je to taky něco, na co jsem myslel, ale furt mám za sebou tu bederní opěrku, myslím si, že tam vrže suverénně nejvíc. No, tak si když tak pak sundáš. A to když tak pak musím dát přesně pryč, já to vlastně můžu dát už teď. Je to takový provizorní, jo, ale teoreticky... Teoreticky by to hrozn. Mohlo být třeba už teďko lepší? Tak, Bakaluk říká dost prostoru na VR hry. Hele, VR hry, pokud je budeme řešit, tak je budeme řešit úplně jinak, než to bylo dosud zvykem. Konečně na to máme vlastně dost příležitostí, takže to... A tady už běží... Tady už běží zběsilý králík a pojď, já mu dám pěkně. I když to je asi náš. Dáš nějaký minimum, v pohodě. Jenom k tomu prostoru... Jak jsi říkal, řekl jsi to velice hezky, ale toho prostoru tady v té kanceláře je rázem mnohem víc, který můžeme využít. Nejenom teda na VR hry, ale těch věcí obecně tady bude víc. Některý už Pavel naznačoval, tuším na Discordu, nemusíme to tady zvlášť rozmazávat. Ale no, spíš... můžeme, že jo, protože ne všichni na Discordu jsou, i když je to chyba. Já věřím tomu, že až to tady všechno bude a bude to hezky zapojený a připravený a tak jako načančaný, že tak si to uděláme videjkovi. Přesně, tak si to ukážeme úplně se vším parádou. Teď. Ale opravdu ve finále si můžeme úplně vybírat, jako kde ty věci budeme dělat a vlastně s tím máme skoro až problém. Když jsme tady dneska zase trošičku nějak říkali, jak to tady může být, tak tady je několik variant a jenom přemýšlíme, která z nich bude nejlepší. Jinak, takže... jak jste pochopili, ten event v podstatě spočívá v tom, že ty NPC moby v podstatě, který tady zaplňují to bojiště, tak nahradili právě šílen králíci, což mi přijde jako úplně geniální nápad. Já bohužel neslyším zvuk ze hry, ale doufám, že dělají i ty svoje typické zvuky. Myslím, že bys musel jít blížkem. Ne, to je dobrý, to jako mě stačí, když to pověříš. Přesně, komentuju. Je to super. Jo, je to nejlepší. No, jako kdyby tam byly mimo ní místo nich, tak by to možná bylo ještě lepší, ale ve finále ty zvuky jsou dost podobný. Z toho mám jako strašně ambivalentní pocity. Tady se kam tou katanou.
Je to zvláštní, že tady mají teda takový ty záchodový zvony, ale na těch obrázcích... Já myslím, že některý mají i ty... Hele. Měli záchodový štětky. Já doufám, že to jsou třeba jako nějaký silnější nepřátelé, nebo jedni z nich, že jsou lepší. Tak, hele. Tak pěkně dva na jedno, fajerovku. Přesně, pokud Kuba mluvil v tom podcastu o nějakém kodexu, tak my ho dodržovat rozhodně nebudem. Na druhou stranu si myslím, že se nám to taky dost vymstí. Někdy. No tak rozhodně, že jo. No, kdy budeme hrát to Sekiro, recenze je jedna věc, na to hraní dojde samozřejmě taky, o to vás nesmíme... Na ten týden určitě, ale jak říkám, jo, my prostě jsme teďka ještě pořád v takový... My jsme teďka ještě pořád v takové fázi, že spoustu věcí zařizujeme za chodu. Asi můžu prozradit, že třeba zítra dopoledne nás čeká schůzka, byť to bude jako po Skypeu, ale asi to bude dlouhotrvající schůzka, která se týká nového webu. Ještě jako nejsme v úplně takém tom jako pohodlném zaběhlém režimu, kdy třeba by pro nás bylo komfortní plánovat kalendář. Spíš si myslím, že tenhle ten týden ještě bude spíš ve znamení pirátských vysílání, ale na to Sekiro by mělo dojít. Já doufám, že třeba tohleto vysílání proběhne úplně technicky bez problémů, bude to fajn a to nám dá jakoby vlastně velkou jistotu v tom, že se na to můžeme spolehnout, že to je všechno v klídečku. Zároveň to vysílání nemusí být hodně hodinový, to je taky takový upozornění, ale uvidíme, jak tady dlouho vydržíme nebo nevydržíme. A... Jako v tomhle kanclu. Jako všem dlouho, Davide. Mně se tady líbí dole automat na jídlo. Ale spíš vzhledem k tomu, že sice mluvíme o pirátském vysílání, tak bude víc prostoru na toto jako naplánovat třeba v rámci dne, takže to není tak, že byste se za 5 minut 12 dozvěděli, že od celý vysíláme, tak to rozhodně nebude. Ne jako dneska teda. Ne jako dneska, přesně tak. To dnešní vysílání je v tomhle dost specifický. Je to vlastně takový test, jak to funguje. Já jsem fakt na hodně... PS4, to je jenom taková drobnost. Kdyby to někoho zajímalo, tak jako to zajímá Lamelu. Já jsem chtěl hrát na Xboxu, ale David řekl ne. Já si to chci tady prostě zahrát na svém... A ten člověk jako zjevně ví, co dělá. Jo. To je zase ten samej, co předtím. A... No jako, jo no. Skočil jsme... ze schodu. To je, ale jako to by mohlo pak... Ne, hele, přišel ne. Kámoš, přišli dva kámoši, tam tu máš! Tak skválně, jestli ten člověk ví, co dělá, ale bylo by docela sranda, kde by si má spoda. Má smůlu. Super. Jasný. No. A je to pročko, ano, k tomu PlayStationu. Vlastně konzole jako takový putovaly s náma, jinak počítače, ze kterých vysíláme, jsou úplně nový, z brusu nový. Máme tady vlastně dva, to znamená, budeme vysílat tentokrát tím stylem, že jeden je herní, jeden je ten vysílací, což se týká hlavně hraní na PC, kde by nás tím pádem ten setup nebo výkon toho jednoho stroje a respektive výkon XSplitu, který si ubíral pro sebe, neměl nějak omezovat, takže v tomhle ohledu jako by ten upgrade měl být super a i kdyby vy jste ho třeba nepoznali, tak minimálně pro nás to bude taková jako větší jistota. Tak. Já doufám, že ho teda poznáte. Jako jsem teď už ten... tam je třeba větrák nainstalovaný, nebo spíš chladič, aby jsem... Jo, to je vlastně pravda, víš, my jsme měli ten smutný příběh s chladičem, o kterém lidi, kteří hráli, kteří neslyšeli podcast, tak ještě neslyšeli. Hele. Na druhou stranu, jestli jste neslyšeli podcast, tak děláte chybu, protože si myslím, že... Byť tam teda ten zvuk není zdaleka tak super jako tady. Ano, to je vlastně, co taky můžeme říct. V tuhletu chvíli ten mikrofon, na který nahráváme, máme směrovej, respektive musíme vyřešit, jak tomu přizpůsobit posazení u hápodu. A vola, což je vlastně teda něco, třeba... proč jsme už na ten nový nenatáčeli právě naposledy. Protože taky teda třeba tady... říct, že ten poslední hápod byl dost specifický tím, že nás tam bylo 7, jo, což teda se samozřejmě normálně nestává. Jinak tenhle ten člověk je evidentně jako dost dobrý. Tenhle ten člověk je dobrý, no. A váš tým obecně je teda jako docela... Slabota, viď. Tak, to všechno je na výběr v tom automatě dole. Ale je tam asi 7 druhů bager, což je takový příjemný základ. No, tak ještě si jako neměl tady, ne, bagerů? Už jsem tady měl asi 4, Davide. Tak, jsem tady asi nebyl. Ten den, kdy jsme se sem stěhovali, když se tady malovalo, tak jsem měl 3 a dneska 1. Dobře. A taky je dobrá ta kantýna, že jo? To je pravda. Dneska jsme měli smažáček.
Jinak ano, není to jenom o tom, až to tady bude hotový, co se týče nějakého vizuálního upgradeu, co se týče studia, ale je to i o tom, až tady bude pořádek, protože stále jsme víceméně v takovém režimu rozbalování a... Jsme třeba zjistili, že tady nemáme odpadkový koš a to se docela zásadně projevuje ano. Na tom, jak to tady teď vypadá. Navíc si dokážete představit, když si rozbalíte všechny ty svoje hračky a necháte to tak jako všude možně válet. Hele, proč se nemůžu teďka jako... Tak, zhruba tak to vypadá. No já nevím, teď to podle mě už je o tom prostě, kdo vyřídíte ty, ale je to zvláštní. Tenhle ten ček, který ho teďka sledujeme, jsem chtěl říct, že zjevně už taky někdy hrál, ale... Ale dojel na ale to. Ale dojel na to, no. Ale já ti nevím, mě to jako docela baví. Na druhou stranu, jako úplně vím, že bych si zase musel pořídit nějakou tu ultimátní edici, abych tam měl všechno, protože my teďka hrajeme tu verzi z PS Plus, kde teda... No jenom jako základní hra. Je úplně jenom ten základ, přesně tak. Já jsem si dělal srandu, já si pořád jako myslím, že na to dojde, jenom teďkon toho bylo nějak hodně, pokud se slyšíte ten podcast, tak víte, že jsem mluvil o 7 hrách, dokonce jsem zapomněl na 8, paradoxně na tu, kterou recenzuju. Takže Generation Zero je ta 8, ale budu o ní mluvit třeba až v tomhle podcastu. Navíc jsem hrál další, jako úplně jinou hru a dneska mi další hra na recenzi, takže jako mám toho fakt hodně a nevím, kdy se k tomu prostě člověk dostane. Navíc ten Fortnite mě udrží pořád u sebe taky. To je strašný. Takže... To je strašný, Davide. Jako mám toho fakt spoustu. Ale to Kubovo povídání mě do toho docela navnadilo a myslím si, že i to vysílání tady ukazuje, že ta hra pořád jako v sobě nějaký to čar má, když ji člověk má prakticky zadarmo, i když víme, jak to s tím zadarmo je. Já ji mám na Xboxu, já teďka nevím, jestli byla někdy v Goldu, nebo jestli to byla nějaká, to ale myslím si, že jo. Metabaker zajímá, kolik stojí jedna pagera v našem automatu. Já si to teďka úplně nevybavuju, protože jsem tam neházel ty drobáky, ale... Vzhledem k tomu, že jsme high-tech, tak jsem platil přes Apple Pay, ale myslím si, a ty automaty mají prostě jako bezkontaktní ten, že jo, no, terminál. Jasně, my jsme to měli na škole, no. Ale myslím si, že je to okolo 25 korun, jako je potřeba říct, že ty bagery nejsou jaký ty klasický bagery, a jsou to ty zmenšený verze, okay. Jo, že jsou velký zhruba jako třeba golfka, takže i proto jsem v podstatě... Vyberu hrdinu. Aha, sorry. Já se tady rozplývám a to. Tyhle ty jsou teda všichni zamčení, protože ty jsou z toho jo, DLCčka. Jo, nic, nebude Mickey. Vybereme si... No, tady najezdníka, ten tak vypadá super. No to je ten, co nás předtím no právě, tak jako no, tak drvil. Tím pádem je určitě skvělej. Mimochodem, já bych rád řekl jednu věc, jo. Ten automat není u nás v kanclu. Kde by to někoho napadlo. Ale u nás v kanclu je kuchyňka, ale já sklad pravda. Na bagery. A až z ní odvezeme těch přebytečných 5 herních křesel. A až do ní to dáš, přinese svůj parkovač. Tak to bude, to bude ještě tak to lepší. Bude super. Tomáš na tebe má off topic a specificky na tebe, protože jsi osvědčil jako doporučovatel a já evidentně ne. Tomáš má novou 4K telku, má smysl ještě teď přejít na Pročko nebo raději čekat už na další generaci? No, to je jako těžká otázka. Hele, pokud chce někdo slyšet můj názor, jako že si tím nejsem úplně jistý, jako ale... Neptal se tě, Tomáš, jako nechci tě úplně jako tady shazovat. Já to chápu, ale, jako, ale... Na těch klasických verzích pořád ty hry vypadají supravě. Jo, to je všechno, jako, co jsem chtěl jako říct. Rozhodně jo, no. Mohli byste udělat soutěž o herní křeslo. Tyjo, tohle je skvělý prostě. Že i ty válečníci mají ty čepičky. Tak, hurá do boje. Já prostě si teďka nejsem jednak, já neznám úplně ceny, kolik teďka stojí pročko. A myslím, že to pořád jako není úplně málo, že jako je to kolik třeba 8? Myslím si, že klidně víc. Může to tak být? Ještě jako před rokem bych ti řekl, jo, kup si ho, teď už se musím soustředit a na zbytek myšlenky. Ale to je nějaký jako... Jako nějaký cheater, viď? No to jsou ty lidi, kteří si to zaplatili.
My tady hrajeme sociální Davidovo versus PS Plus. Ty bys to měl v goldu, co si stěžuješ? Já si nestěžuju, jenom ti chci říct, že si do toho měl zasolit nějaký mikrotransakce, protože jak tady mám s těkujímhle člověkem prostě se potýkat. Ale tak ten člověk jenom uhejbal, ne? Jako... Já nevím, co dělal, ale jako dělal to dobře zjevně. No to je ono. Automaty na bezkontaktní platby jsou hrozný. Prodraží se to? No protože, no to chce... Protože jako nevidíš, jako kolik to stojí? No to vidíš, ale prostě jako není, tam, chápu, ta, jako... není tam ta stopka toho, že třeba nemáš drobáky, že jo? Jako chápeš, aha. Prostě... No chápu, no. Chápu a nechápu zároveň. Ale to je ten člověk taky zjevně, to hraje už nějaký čas. No tak to je podle něj jenom ta postava, kterou máš, ale... Ne, tak tam přece na ně může získávat. Ale ty... přesně má jenom nějaký skiny, no. Ne, tadyhle to tady. Tu máš sekirou mezi lopatky. No, jak se snaží chudák utíct. Hmm. A přitom ho dobijou králíci. Teď vůbec nevím, jak se to stalo, Davide, ale udělal jsem ti tady novou úroveň. Já jsem za to strašně rád. Navíc si ukončil sérii hráče J. Dorante 1. Což je další hráč, který má normálnější přezdívku než ty. Ty kráso. Tyjo, ten má vidle. Aha. Schodil. No, už ho schodil kolega. Mně to teda přijde fakt. Tak teď tam půjdeš ty dolů. Hezký, hezký, hezký. Souboj přetlačovaný. Ale ty zvuky jsou super. Viděl jsi, co jsem mu teďka udělal? Ne. On teďka teda zapnul nějakou hroznou věc, jo, ale... Jako zapne? Ne. No, to jsou totiž ty skilly a perky těch jednotlivých postav, které bez tak jako jsou právě tím, co ovlivňují ty drobné niance na bojišti a taky právě tím, co my vůbec neznáme. Tomáš říká, že Kensei je strašně rychlej a pokud s ním umíš, je to zabiják. Sám za něj hraje. Hmm. Takže... Jako je třeba říct, že ta hra vypadá hrozně dobře. A věřím úplně tomu, že když jako pronikneš do toho soubojového systému, a myslím si, že teda jako v těch duelech je to o něco přístupnější teda, tak to asi bude zábava. Přístupnější? No jako, že v těch duelech prostě skutečně hraješ jeden na jednoho, že? No to že... jo, no. Ale úplně nevím, jestli bych to nazval jako přístupnějším, naopak si myslím, že no, to... No minimálně se to podle mě jako líp naučíš, protože když se pak tady hodí no do takovýhle vřavy, tak... Ale nemají ty štětky prostě. Týmový dvojzářez, super. Dvojzářez je dobrý. Hráč no, Hemo to... Oli je hrdinský. Já tak miluju ty Ubisoftí překlady, prostě teď nám zase... Co nám to ten Vojta posílal z toho Divisionu? To byly nějaký ty... Já se podívám. Toxické píče nebo něco takového tam bylo? Já vím, že je to sprostý slovo, ale je to zároveň citace, prostě měli jsme screenshot. Hnedkom zjistím, ale mám pocit, že seš velice, že to pamatuješ velice správně. No to neslušné slovo je určitě správně, nevím ten... Kongresové. Aha, kongresové. Tak toxický tam asi bylo něco jiného, možná... Je to možný. Tak, a teď protože jsi bez staminy, tak dostaneš hroznýho... Ne, já uteču, protože kdo uteče, vyhraje. Hezký, moc hezký. Jinak, že tam se šíří myšlenka udělat Sekiro s Rebic. Já bych tomu... Jako hele jo, kámo. Aha. Hm. Takže double jako vzájemný kill? Nevím.
Ale vyhráváte, to mě těší. Tak, my jsme vlastně nedořešili tu Tomášovou jako dilema nad tím, jestli si pořídit, pořídit. Můžeme to navázat dotazem, protože no. Tady je otázka, jestli si myslíme, že novou generaci Sony ohlásí už letos. Já si myslím, že jo. Já si taky skoro myslím, že jo. S tím, že bych to tak jako typoval, že to bude někdy na, někdy v zimě třeba. A no i když mi to moc jakoby nesedí s tím, že by tu konzole vydávali, nebo jako, nebo že bych předpokládal, že ji budu vydávat o vánočním trhu, že ono, před, před Vánocema. I když třeba Switch ukázal, že to taky jako už tak nemusí úplně nutně bejt. Hmm. Ne, ne, jedno jsem zabil, ale kde jsou ty moji kámoši? Opět nikde jinde, že jo. Nepřátelský tým se láme, zabijím hrdiny. Spíš zdrhej bych tak typoval. Ale Soul Leader se ptá, jak k tomuhle přijde. No. To je speciální event pro Hrej.cz, připravený bych chtěl říct. Jo, apríl. Ne, hele, pokud máš For Honor, tak normálně si to stáhni nebo zapni, pokud to máš nainstalovaný. Projdi a... si asi tak hodinovým tutoriálem a pak... No ne, tak pokud to třeba už někdy hrál, tak si nemusí chodit do toho tutoriálu. A je to event, který poběží teďka do zítřejšího rána našeho času. Čili škoda, že to bude tak krátký. Já to třeba nestačím ani stáhnout. Ale jak říká Vojta, neplač, že to skončilo, raduj se, že se to stalo. To je pravda. A tohle ten borec prostě dokázal vykrejt dva údery naraz. Teď se tady otečí. Ale neuteče. Jo, možná, že mě uteče. To je zase tamten. Ne, není. Nebo... Nevím. Schodil. Příští krát jsou otravní. Ve smyslu, jakože... A dokážu jako ale docela pokousat, když... Všichni nějaká, no. Tak. No, protože... Já si myslím, že jestli to Tomáš vydržel s tou normální PS4-kou do teďka, tak jako už bych možná s tím pročkem vyčkal. Hele, Happy Podgu, nevím, jestli Stadia do tohle dokáže nějakým způsobem... Já si myslím, že současnou generaci konzolí ještě ne. On mluví o tom, jestli ji třeba neurychlí, že prostě... přece jenom někdo by možná mohl čekat, co z toho bude, tak spíš než před nějakým plným provozem prostě vydat tu konzoli. Nevím. Kdyby to mělo být tak jako před rokem, nebo před rokem minulý generace, nebo u téhle generace, tak by to ukázali na začátku roku, prostě před Vánocem, aby se zahájili prodeje, což si pořád jako myslím, že je dost pravděpodobný. Vyhráli jsme, dostal jsem trofej. Super. Tak, Sekiro bude, ne dnes. Ne dnes, mě to úplně překvapilo, že už je 6, ne, jako... Chceme ještě jeden souboj? Jo, pojďme si ještě dát. Může dobrá. Mně to fakt chybělo a navíc aspoň můžeme odpovědět na nějaký dotazy, na který se třeba v těch uplynulých dnech a týdnech nedostalo kvůli tomu, že jsme se nevídali. Taková pohodová hudba, to je. Hmm. Je strašně cool. Ještě jako k tomu, co ten Tomáš tam píše, jo. Jako, kdyby jsi už teda jako měl něco kupovat a máš tu základní PS4, tak bych si spíš koupil Xbox. To mě nepřekvapuje. Ne, jako já chápu to. Na druhou stranu, pokud někdo má opravdu jednu platformu, kde má celou svoji knihovnu a jakoby přemýšlí jenom o technickém upgradeu, tak... Tomu rozumím, no, ale jako jednak ten technický upgrade tam asi bude jako o maličko hmatatelnější, jednak si zahraje nový hry, který do teďka hrát nemohl, a jednak už jsme se tady xkrát bavili, prostě Game Pass je...
Skvělý argument. Ale vyber si klidně někoho novýho. To fakt úplně na tobě. A máš 15 tisíc? Nemáš. Shuguki je tenhle ten... Jo, Nobushi má tu dlouhou věc, tak zkusíme třeba Nobushi. A to ani, ale jako... Jsi neudělali ty peníze, já to nechápu furt, co to znamená jako... Najmout nebo prostě použít, no. To je... Těžko říct. Jo, Tomáš má i základní Xbox, takže tam se radí těžce, no. Já musím říct, že vlastně mě se s příchodem Xbox One X úplně jako prohodilo to vnímání těch platform, že zatímco dřív jsem měl jakoby primární PS4 a exkluzivity jsem hrál na Xboxu, tak pak se to přesně otočilo, že jako... A pak do toho ještě přišlo PCčko. A tam jako tuplem ti to udělalo totální zmatek. Tam mi to udělalo totální zmatek, to je pravda. Martin říká, že Game Pass je overpowered. Jako... Nebo by taky tady někdo doporučuje Switch teda. To je další taková platforma. Ale když on si Tomáš chce užít novou 4K televizi, což je jako... Ale třeba teda jako Yoshi's Crafted World je new i na 4K televize, i přesto, že to je 80p. Ale musíš u toho mít vypnutou tu hudbu, jinak ti praskne hlava. Ježiš, oni mají prostě ty přilbičky, to je tak roztomilý. Já bych potřeboval morčatům pořídit nějaký... Furt ale nemají ty štětky záchodu. Dobrá ferovka. No, ale už tady na nás někdo útočí zezadu. A já si... Ne, tak ne. Ale Bakuluk. Jako říká přesně, že každý to může mít úplně jinak, on má doma prostě Xbox One X s Game Passem a stejně zapíná PlayStation 4 a pro každý prostě den, zatímco Xbox jednou za měsíc. Dobrý je, že prostě existuje ten výběr. Tak. Jediný, co mě teda upřímně trošičku rozčiluje na těch původních verzích, je ten malý hard disk, protože opravdu, já třeba teď jsem přemýšlel, že fakt hned jak přijdu, že si to dám stahovat, abych to prostě tam měl jako jedna kredy a zároveň, aby mě to dokopalo k tomu to aspoň spustit a třeba, že by mě to chytlo potom. Ale už teď vím, že zase něco budu mazat a to je prostě strašný. Já tam asi mám jako těch her až moc, jo, zbytečně. Já tě uklidním, že prostě... když jsem si pořídil Pročko tenkrát, tak jsem si říkal, tyjo, terabajtový disk, jednou tolik, než jsem byl zvyklý, to nikdy nemůžu zaplnit. Ten problém je úplně stejný, prostě akorát si zvykne, že máš víc her. Honza říká, že by si dal s náma, ale to bychom mu museli pozvat do party. Zrovna hraje. Je evidentní, že podle chatu jako tady hraje spousta lidí. Nejenom zrovna právě teď, ale evidentně i mezi našimi divákama a čtenářima je to dost populární záležitost. I to bylo tak. Tak můžeme to zkusit třeba po tomhle tom zápase ještě jeden a zkusit Honzu pozvat. Jen tak jako for fun, když už je ten apríl a když už máme po dlouhý době vysílko. Ale obávám se, že z toho stejně nebude mít žádný jako přesně tak, velký zážitek, vlastně. Když se tak tady koukám na ty svoje výkony. Hráč je do Rante 1 krvežíznivý. To je dobrý vědět. Ty zvuky u toho. Tak, Martin píše, jestli Tomáš může pouštět gameplay hry ve 4K. Hele, je to něco, nad čím jsme jakoby přemýšleli. Já jsem teďka měl možnost zkoušet novou střihovku
od Avermedie, vyšel k tomu včera článek a bylo jako hrozně fajn jednak to, jak vlastně strašně jednoduchý je jí zapojit a jednak to, že ty záznamy z těch her pak vypadají skutečně výrazně líp, než je člověk běžně zvyklej, protože ta karta zvládá si záznam ve 4K 60 fps s HDR, takže v podstatě jako asi to nejhezčí, co současné stroje dokážou. Ale obávám se, že na streamování by jsme to tady úplně nevyužili. Hmm. Na druhou stranu asi můžeme prozradit, že offlineové pořady plánujeme dělat ve 4K, protože na to ta technika je. A jak, ať už získávání záběrů z her, tak i samotné natáčení prostě takhle může klidně vznikat. Takže ano, pokud chceš vidět naše ošklivé obličeje v rozlišení 2160p, tak brzy. Možné. No, Happy Pork říká, že proto je skvělý Sekiro, naráží na to volné místo, protože zabírá prd, ale já jsem říkal Pavlovi, že bych jako to zkusil, oni od toho odrazuje, že jo, asi ta hra je prostě něčím špatná. David si totiž myslí, že Sekiro je taková jako trochu těžší Ghost of Tsushima, na kterou se těší prostě. A jako odhaceně docela dobře. No. Ne, ale tak obecně, neustále se o tom mluví, neustále to mluvíme tady, protože mezi našima autorama, nejenom samozřejmě ty, ale i dalšíma sousovky rádi, typicky třeba Zdeněk, typicky třeba Honza Bors, který tady minule mluvil o Bloodborne. A já jsem to vlastně ani jako neskusil, ten Bloodborne mám taky, ten byl v plusku. Víceméně mě ale jako moc neláká, právě kvůli tomu, že jsme ho tady dohráli, sice jsem si na to prakticky nešánul, nebo jenom vždycky si musel dát jakou pauzu, ale tohle to mě láká i tou tematikou, no, o tom to je. Tomu rozumím, teďka bude v plusku Search a myslím si, že jako na tom by ses mohl trošku jako rozkoukat, než dáš prostě, já nevím, 16 kill za Sekiro. No jo, to je hra, která má 3 z 5, že jo. Dobře, tak jako si pořídí remaster Dark Souls. Což bys stejně měl udělat, protože je to nejlepší. Schodil. Ne, oni jsou tady dva. Jděte do pytle. Máš pocit, že jsi s touhle postavou lepší? Ne, mám pocit, že jsem s touhle postavou velmi zranitelná. A to i bez křidelek. No nevím, myslím si, že tyhle ty údery jsou docela dobrý. No ale pak přijde tenhle ten... No protože si vyčerpáš tu staminu, že jo? V tom je asi ten problém, že prostě do něj jako musíš moc... Co to bylo? Ne. No, on to bez tak jenom předstíral. Tak, Libore, taky tě zdravíme, jsme rádi, že jsi přišel. Já myslím, že jsme se o tom bavili v tom Hápodu, že nám tam někdo psal, že mu Sekiro přijde prostě daleko jednodušší než Bloodborne, ve kterém se prostě zaseknul na druhém bossovi a Sekiro prochází velice jako svižně a bezproblémově. Já se prostě naprosto bez mučení ještě před vydáním recenze, aha, jsem jako skočil fall damage, jo, no, tak to je ostuda. Se naprosto bez mučení přiznám, že to mám úplně opačně, jako Sekiro už mi dneska mi přijde opravdu hodně brutální. Jako tím, jak Bloodborne jsem dohrál asi 7x, tak to není už asi ta správná výzva. Hele. No, to je dobrý. Víceméně teď odpovídáš na dotaz Martina, který se ptá, jestli to není přístupnější. Ale myslím si, že v tom, co říkal Zdeněk, jako opravdu může být kus pravdy. Prostě člověk je naučený přesně na něco, nějak to hraje a třeba prostě tím, že seš tím nepolíbený, vlastně může být výhoda. Kdo ví.
jako teoreticky jo, no, ale rozhodně v tom jako pořád figuruje ta věc, která je vlastně na Souls tím nejzásadním, nebo nechci říct nejtěžším, ale tím, co skutečně odděluje ty hráče, který je mají rádi, a ty hráče, který prostě od toho žánru odejdou. A tím neříkám, že je to špatný, jo, to je prostě jenom o tom, že jim ten žánr nesedne. A sice, že prostě se musíš připravit na to, že budeš umírat a budeš opakovat. A prostě pro spoustu lidí je už jenom to jako opakovaný běhání k tomu bossovi, i když teda v tom Sekiru je to něco jako, bych to řekl, z větší části musíš prostě cestovat zase tak daleko, tak ta hratelnost dost stojí na tom, že budeš spoustu věcí dělat pořád dokola, dokud se ti to prostě jednou nepovede. Tak, zdravíme i Silencia, který má radost, že je znovu živý vysílání. Ani nevíš, jakou my máme radost, že je zase živý vysílání. Já se hlavně hrozně těším na nějaký ten vidcastíček nebo něco takový. Já jsem hrozně zvědavý, jak to vypadá. No, taky. A i když chápu, že pro spoustu z nás teprve 17 hodin 12 minut, tak doufám, že tady nezavádíme nějaký precedent. To se necháme překvapit. Nicméně vypadá to, že jste si jako nechali uniknout tisky. No a ještě mi takovýhle king tam vpravo, tak člověk se vlastně nemůže ani moc divit. Borec. Se obávám, že to jako těm ostatním spoluhráčům hrozně kazíme, ale jejich smůla. Ale mě by zajímalo, to je docela dobrá otázka, když si myslím, že na ní budeme odpovídat zase někdy prostě i v průběhu tohle týdne, jestli by oproti těm sosovkám tak moc ublížilo, kdyby tam byla nějaký jako možnost nějakého ukládání. Nebo třeba... Já jsem jako proti, nechci být... Já nemyslím pro tebe, já myslím jako no, dobrovolná ano, jako nějaká... Ano, já jsem jako proti. Nebo třeba nevím, po 150. smrti prostě, aby se ti to zpřístupnilo. Ten zvuk je fakt posun, to je dobře. To je to, Kubo, co jsme chtěli slyšet. Přesně tak. My se teda neslyšíme, to je trochu jediná výtka, ale zase si to budeme... Můžeš si píchnout sluchátka do mikrofonu. To můžu, no. A navíc si to můžu pustit potom doma, že jo? To je pravda. Co toho Honzu? Pozveme ho do té party? Už asi pozdě, viď? Ale možná bychom mohli třeba v průběhu, neříkám týdne, ale někdy udělat nějakou jako... Nějakou akcičku. Nějakou jako hezkou akcičku. Tak uvidíme. Třeba s nějakou hrou, kterou mají všichni, protože někde byla. Tak uvidíme. Třeba for other, to je dobrý nápad. Libor říká, že zrovna tohleto je ta hra, která dokáže rekordně rychle vytočit. Mě to přijde usměvný právě v souvislosti s tím, že tady neustále padají dotazy na to Sekiro. Nebo nějaký komentář k Sekiru, a tam bych to čekal, že to bude mnohem spíš. Na druhou stranu je fakt, že tam, jak se aspoň říká, je ta hra dost jako fair vlastně. A tady to fair úplně být nemusí, když na tobě naběhnou tři kamarádi a se sekají ti dozad. Nebo třeba někdo odejde a budeš rád s botem, který není tak dobrý jako, já nevím, třeba Lord Bray, ne, nevím, třeba Jado Dante, ten tam je od začátku. Myslím, že to byl jeden z těch ranařů. Tak, Honza nám sice poslal pozvánku, ale už začínáme tady. Ale, jak říkám, klidně to jako můžeme zkusit někdy v následujících dnech. Nebo, Honzo, mám lepší nápad. Ty máš úroveň 13, David to teďka bude hrát, takže ho to můžeš všechno naučit. Můžete hrát spolu. To můžem taky. David bude rád, protože mít novýho kamaráda. Já bych potřeba naučit spoustu her, jo, protože mně přijde, že v žádný z těch her nejsem dobrý a kde jsem cítil, že aspoň trochu za něco stojím v Overwatch, ten jsem zase na chvíli opustil. Takže už to vlastně zase neumíš. Jakoby. Takže už to vlastně zase ještě nic neumíš. To je ale jakoby hrozný, když člověk z nějaký hry takhle vypadne. Já jsem teďka
sobotu, myslím. Mě jeden náš asi čtenář nebo možná divák na Discordu poprosil, jestli bych mu nepomohl s boss fightem s Medúzou v Assassin's Creedu. A jsem říkal jasně, jako rád, ale upozornil jsem ho, že jsem s ním měl taky kdysi problém. Hrál jsem to přes SharePlay, což pro mě byla premiéra, já jsem nikdy nic takového nezkoušel. Trochu mě zklamala technická úroveň, že to strašně lagovalo, i přestože oba dva, on mi pak jako říkal, co má za internet, a oba dva máme jakoby nadprůměrný připojení. Jako to bylo fakt na hranici hratelnosti, ale hlavně jsem prostě jako zjistil, že přesně jsem v tom Odyssey strávil, já nevím, prostě jako 60 hodin, tak najednou zase vůbec nevím, jak se to ovládá. No jasně. Hezký. Tak tohle zabiják je podraz. Prostředí. A no, jako ten Overwatch je ten příklad teda, když jsem to opustil, ale pak jsou ty hry, které jako Fortnite, ten Fortnite je občas úplně neuvěřitelný, jak to lidi hrajou. Já velice často koukám na nějakou obrazovku, když někdo zabije a potom jak ten člověk jako umí. A to je fakt úplně nepředstavitelný. Já chápu, že tady panuje takový to, jo, hrajou to děti a nevím co všechno, ale ty lidi jsou v tom fakt úplně neuvěřitelně dobrý. A vůbec to nechápu, jak to dělají. Tak děti jsou můžou být šikovní, že? A samozřejmě to teda neplatí. Neplatí jo, na takhle! Toho. Aha. No, dobře. Pak jsem taky hrál třeba They Are Billions, což je úplně skvělá strategie. A v tom jsem taky úplně marný. Prostě jako potřeboval nějaký trénink. Hele, když tu akcičku naplánujeme na trochu další dobu, jak těch her můžeme vlastně vystřídat docela víc. Nechci tady teď nic slibovat, protože se nám to velice často vymstilo, no, a pak ničemu jako, nevyšlo, já, ale... Já jako mě překvapilo, že jsi to obecně jako slíbil na tenhle ten týden, protože přece jenom... Ne, říkal jsem, že právě ne tenhle ten týden. Jo, aha, dobře, tak jo. Ale... Tak jako já už jsem třeba přemýšlel o tom, že vlastně teďka tady jako v tom novém rozložení redakce čistě teoreticky jako můžeme, když se bude vysílat nějaká kooperativní hra, tak tady někdo může jako sedět a hrát a prostě jako chápe, že můžeme okamžitě hrát ve dvou, což je prostě vlastně strašně super. Pokud si teda přinese vlastní PS4 nebo Xbox. Což není zase takový problém. Víc jich tady ještě nemáme. No. Hele, Kubo, to písíčko už mám já doma. Takže to není zdání, ale opravdu jedno jsem fesoval i já. A už se to mě taky stalo zpátky ten písíčka. Ale pořád to, nebo opakoval jsem to několikrát a jako potvrzuje se mi to, že pořád vlastně zůstanu primárně na té konzoli a na tom písíčku budu hrát jenom ty věci, které tam buď rád nemůžu, nebo bych si je třeba rád zahrál na tom počítači nebo něco. Typický příklad, k čemu mi to pomůže, je teďkon Tropico, který vyšlo prozatím jenom na počítače. A my máme verzi pro písíčko, že to zrecenzuju tam, to byla právě jedna z těch her, kterou recenzuju. Respektive má to samozřejmě i celou řadu dalších výhod, jakože třeba já už nebudu ten jediný, kdo konfiskuje hardware a mým rozsáhlým skladům se trochu uleví. Super. Na druhou stranu mezi námi panuje dost takovej rozkol v tom, co nám komu stačí, protože já jsem označil zdejší hardware za dobrý a Pavel jenom za dostačující. A co mě zajímavé... Co ti myslíš, jako ty klávesnice a ty myši? Ano, klávesnice a myši. Hlavně teda tu myš, na tý jsme se asi neschodli, protože mě přijde úplně v pohodě, opravdu jako nemám s ní sebe menší problém. No jo, no, tak naga je naga. A ty jsi prostě zmlsanej a... Jsi zvyklý na trochu něco jiného. Protože tato postava ti docela svědčí. Protože je to žena. Silencio se ptá na tu otázku z Odyssey. Že se koupil PS4 Pro a neuložil si pozice, takže jestli bude muset hrát znova. Ale pokud si předplácíš PS4, teda PS Plus, tak by si měl vlastně mít jako automatický zálohování do cloudu. Čili tam bys... Já jsem zdráhal říkat to automatický, ono tam záleží na tom, jestli ta konzole, vlastně jako... jestli ta konzole je primárně nebo ne, a zároveň si to tam nějak nastavuješ, ale nejsem s tím úplně jistý, jak moc...
je to problém. Zřešíš u nich tady jakoby v tom, kde oni se tady spolnujou. Ale je to možný, že to tam je, i když on tady jako to říká spíš oznamovacím způsobem, že už se mu to stalo a že už to budu muset hrát znova. Tak to je samozřejmě nepříjemné. Nechtěl bych. Budete hrát Assassin's 3 Remaster? Jo. Ano. Máme. Recenzuje to Marek Selinger, ale vzhledem k tomu, že já mám k Odyssey ten Season Pass, tak tu hru máme k dispozici, aniž by on se musel vlastně kvůli tomu jezdit zdaleka, takže si to určitě ukážem i tady. A já mám teda docela chuť to hrát, protože jsem zvědavý, co s tím udělali, jak moc se ta hra proměnila v tom remasteru, už teda slibovali, že to nebude jenom čistý grafický nějaký. No, mě to vlastně asi čeká někdy v budoucnu taky, už jenom protože já mám ten Rogue a mohl bych mít tenhle PlayStationu kompletní severoamerickou ságu. Což je pro mě celá lákadlo. Kompletní severoamerické ságo. Ságo, no. Tam ty asasíni s těma saxofonama, to bylo tak super. Já mám dneska hrozně dobrou náladu, takže sorry, že prostě říkám kravě. Ale říkáš ne, kraviny ne, jenom jako, protože prostě... Já myslím, že to je taky proto, že jsme ve čtvrtém patře a jak jsme byli v tom přízemí, že jo, tak nejsem zvyklý na ty vysoký té řičí vzduch, takže mi možná trošku jako... Já myslím, že nám třeba stouplo egosu, nebo něco takového, ale to já už dobře. Jako, to já už jako asi ani nemám kam smít, ale... Tak, teď přesně tady děláme to, co popisoval před chvílí dobor v chatu. Masakrem králíků. Ne, jako jsme zlí na toho člověka, který tady byl sám. Ale to je jedno, jako masakrovali jsme ty králíky, on tady jde přece především. Tak, kečup nás vítá zpátky, díky, my jsme fakt jakoby rádi, že jsme zase zpátky a mám hlavně hroznou radost, že ten zvuk je teda jakoby slyšitelný upgrade, to je skvělá zpráva. A ti něco řeknu, jo, já si vlastně nedokážu přesně, jak ta hra vypadá bez těch králíků. Prostě jsou to nějaký chlapy, no. Ne, no to já chápu, ale jakože tak vlastně mi to tam k tomu hezky sedí, že by tam klidně mohli nechat na furt. Nebo taky možná ne, ale uvidíme. No máš pravdu, že když to takhle člověk jako chvíli hraje, tak... Tak se na to zvykneš, tak je to v podstatě jako nepřijde jako, že to tam nepatří. Je to milé. Ty zvuky jsou teda takový jako prazvláštní, ale jen i na ty bych si zvyknul. Hele, Solidive, ale v tom společně, myslím, s tou trojkou je i Liberation, ne? Jo, měl by tam být. Respektive dost možná teda mluvíš o tom, že tu trojku jako sám třeba nemáš, ale kdyby si ji pořídil, tak dostaneš i ten. Ono je to teda tak, že pokud máš předplacený ten Season Pass, nebo pokud máš koupený Season Pass k Assassin's Creed Odyssey. Spadnout. No, ale tak... Tak máš zároveň trojku i co se jmenuje, teď to říkal, Liberation. Nejsem si jistý, jestli když si to kupuješ extra, jestli náhodou ty věci nejsou zvlášť, jo, ty dvě hry. Což bych doufal, že nejsou, ale... Přiznám se, že to teda kdo ví. Nevím. Silencio, na to bylo jsme odpovídali, já bych to tady tím nechtěl úplně zpomovat, se kdo samozřejmě táhne, ale opravdu bude separátní vysílání a tam si všechno řekneme. Ale můžu odpovědět, co říkáme na Sekiro, ale ta otázka pokračuje i v tom, jestli se těšíme na Nioh 2. Jo. A co říkáme na Ghost of Tsushima, který má víc. To bude casual. Já bych vlastně byl jako fakt za to docela rád, takže... A je to víš, že to bude casual, to bude jako v pohodě hra a já se na to no, těším. No, když ne. Ježiš, to víš, že to bude casual. Já jako, mě to strašně sedlo i tím jak to zpracovaný a všechno, respektive bude to celá prostě, ta bude to prostě klasická stránka. Klasická prostě tříáčková hra, což jako teď vůbec nemyslím nějak jako špatně, jenom spíš no, takže to bude masovka, že jo, to nebude hra, u který by si chtěli dovolit to, že jí třeba někdo nedohraje. Petr říká, že ty králíci se tam nehodí ani omylem.
Já nevím, já si myslím, že Petr je suchar. Jo a Petře, ještě David říká, že jsi suchar. Přesně, ještě suchar říká, že jsi suchar. Tak by se směl nad sebou zamyslet. Prostě já je bodám tím kopím a oni se tomu smějou, to je úplně... Jo, tak to by bylo až krejbý teďka. No to už je mě sejme, to už je mě seřeže. Nebo ti sežeru. Protože já jsem se tady ocitnul v opravdu nezávidění hodné situaci. No, kámoš ti tam pomáhá. No to je taky moje jediné štěstí, že jo? No, ho potřebujete vyřídit už. No, yes. Yes. Tak jo, pěkný to bylo. Dokonce jsme i tu hodinku dali tak akorát. No jo, vyšlo nám to takhle pěkně, viď? Tak já nás vrátím zpátky do studia. Vrát nás zpátky do studia, je 7:30 a tady je stále světlo. A to tady nesvítí zářivky, takže prostě... To bychom mohli ukázat ten rozdíl, ale mám asi radost. Ne, protože ho stejně někdy asi dřív nebo později uvidíte. To je úplně neuvěřitelné, protože třeba i když jsme vysílali ode mě z domova, tak je to mimochodem, teďka vysíláme na mojí webku a i tak je ten rozdíl prostě úplně neuvěřitelný. Takže já doufám, že i vy z toho máte radost. Jsem rád, že jsme se zase po dlouhé době viděli. Určitě to není tenhle ten týden naposledy. Minimálně už teď máme jistotu, že technicky jsme v pohodě. Snad. A držte nám palce, aby všechno šlapalo dál, protože my se hrozně těšíme, až to tady bude komplet, hotový, až se o to s váma budeme moc podělit a hlavně až budeme moc zase začít prostě dělat ty super věci, který máme v plánu. Díky. Mějte se hezky. Mějte se moc fajn. Zase. Zatím. Čau. Ahoj.